Nazdar na lidi, vítám vás u nového videa, já jsem Lenny a dneska se podíváme na dvě novinky od Alejandra Chodorovského, což je chilský komiksový scénárista, filmař, mystik, obrovský velikán ve světě umění, který svou tvorbou ovlivnil statisíce lidí. Ostatně už u nás mu vyšlo hrozně moc komiksů, každý rok jich několik vychází, takže jste se s ním mohli setkat. A dneska tady bude řeč o dvou komiksech, kdy každý je úplně jiný. Každý je z úplně jiné vlastně životní etapy jeho tvorby. Mám tady Oči kočky, na kterých dělal společně s Mébiem. Takže oni spolupracovali na Duně, která krachla. A pak začali dělat Inkal a protože ten komiks chtěli trošku jako zapropagovat, tak vytvořili pro humanoidy jakoby promo komiks Oči kočky, který se tehdy rozdával zadarmo, stala se z něho obrovská senzace. A potom tady mám Královskou krev, což je teď relativně novější věc, vyšla někdy 10 let zpátky a Chodoj psal jako 80 leté, je to taková jako historická krvavá řežba, kterou dělal společně s čínským kreslířem Dong Zimliuem. Začal bych těma Očima kočky, na který když kouknete, tak vás hnedka na první pohled zaujme tady ten obří megaformát, v kterým to vyšlo. Je to úplně stejná úprava, jako mají Andělský drápky od stejných autorů. A díky tomu je jasný, že to je komiks, který stojí hlavně na té tvarné stránce a na tom vizuálu. Oči kočky za mě jako skvěle dokazují to, že na komiksu jako médium je hrozně důležitý, v jaký formě se vám k vám dostane. Ten příběh, který tady je, je kraťas. Tvoří ho vlastně 25 jednostránkových velkých panelů. Vždycky, když to otevřete, tak na levé straně je neměná kresba kluka, který kouká z okna. Tu doplňuje vždycky tak jako 0 až 2 věty. A na pravé straně se odehrává ten děj a je tam vždycky ten jako velký panel. A k příběhu vám nic neřeknu, protože bych spoiloval, vystupuje v něm kočka. A právě jako dovedu si představit, že by klidně tenhle ten příběh mohl být v nějakém fanzinu. Vyšel by na dvou stránkách, abych si ho přečetl. Pokrčil bych rameny a řekl bych, bylo to úplně jako OK. Ve chvíli, kdy vyjde v tomhletom formátu, kdy fakt jako co jeden panel, to je jedna stránka, tak ve vás zanechává úplně jako jiný vizuální zážitek, úplně jinak ten příběh vnímáte, úplně jinak přistupujete k těm kresbám a já jsem si to maximálně užil. Jo, je to fakt jako kraťas téměř beze slov, ale je hodně silnej, jsou tam fakt jako dva momenty, který úplně nečekáte. Je tam výtečná práce s atmosférou a celý to právě podtrhuje ten timing, ta práce s tím tempem a to, jak Chodo s Mébiem k tomu komiksu přistupují. Třeba začátek toho komiksu je jenom o tom, že na ulici svítí světlo a zpoza rohu do toho světla přijde kočka. Tohle je odvyprávěný na 6 panelech, na 6 stránkách. To je čtvrtina toho komiksu. Kočka vejde do světla. Ale díky tomu, jak je to udělaný, jak je to rozfázovaný, je to strašně super. Jak je to krátký, tak mě to donutilo ten komiks přečíst vlastně několikrát po sobě a vždycky jsem se tam vlastně všímal nových a nových věcí. Tam jsou kontrasty, jak vlastně je ten komiks vyprávěný, v jakých fázích oni dělají určitý věci a fakt je to jako skvělý. Jo, je to mistrovský vizuální umělecký dílo, který chcete mít knihovně, chcete si tím kochat, dokonale tady oceníte tu Mébiovskou kresbu. Jo, není to ani tak za mě Chodorovský, ten jeho příběh je fajn, ale stojí to zase hlavně na tom Mébiovi. Není to komiks pro lidi, co jako čtou supráky, co si kupují Rebirth za 300 a chtějí jako komiks plný akce. Tohle je podle mě už jako pro dospělý fandy, který fakt jsou mít jako super, super umělecký dílo doma, který si občas vytáhnou, budou koukat na ty kresby a budou si to užívat. Jo, je to černobílý, je to tady takový ten raný Mébius, který poctivě jako šrafuje každý roh ulice. Ví, jak pracovat vlastně s bílou a černou barvou, ví, co má kdy zdůraznit a i když je to prostě jejich hraná tvorba, tak jde tam vidět ta ohromná energie, ten ohromný potenciál, který se pak jako naplno probudí v těch jejich dalších dílech. Já jsem z toho fakt jako nadšený, je to krátká blbost, ten příběh je takový fakt jako banální, ale díky té formě ve vás fakt jako zanechá silnou stopu, silný dojmy a bomba, že to vyšlo takhle. Musím fakt pochválit Argo za to, jak to tady vydali, jo, pevná vazba, kvalitní žlutý papír, snaží se maximálně přiblížit té podobě, v jaké to vyšlo v té Francii poprvé.
A je to super. To je prostě vidět, že to dělají lidi, kterým na tom fakt jako záleží. No a potom tady mám Královskou krev, což je něco úplně jiného. Jsou tady první dvě alba příběhu, které já vlastně úplně neumím zařadit. Já jsem si to nechal po přečtení v hlavě pár dnů rozležet a doteď nevím, nakolik to ten Chodorovský myslí vážně. A nakolik se dělá jako srandu z hrdinského fantasy. Královská krev je totiž takový jako koncentrovaný mix všech prvků typických pro jeho komiksy. Kdy tady je hrdina, co putuje za odsvícením, máme tady jako postavu v pozadí, která to tak jako místy vypráví a komentuje, máme tady fakt jako explicitní násilí, máme tady incest, máme tady spoustu jako sexuálních scén a to všechno se tak jako míchá do příběhu, ke kterému vám taky nemůžu úplně nic moc říct, protože on se neustále mění. Jo, hlavním hrdinou je král Alvar, který ho vidíte na obálce a na začátku ho zradí a on přijde o trůn a snaží se ho samozřejmě dostat zpátky. Jenže pokud byste čekali dvě alba nějakých mocenských intrik a takovou hru o trůny, tak vůbec ne. Ten příběh asi po 10 stránkách uhne úplně jiným směrem a pak zase uhne jiným směrem a vy vlastně vůbec nevíte, co z toho vyleze. A Chodo jakoby se úplně vykašlal na takovou tu typickou omáčku nějaký budování atmosféry a nějaký jako kontinuální vyprávění. A každá jeho scéna, kterou tady má, tak je vyhnaná úplně do extrému a končí strašně špatně. Jo? Je to jako, když se vrátím k té hře o trůny, tak je to jako kdyby každá scéna byla pomalu rudá svatba. Jo, jako kdyby se prostě dva borci pohádali v hospodě a místo toho, aby si teda jako podali ruce, tak na sebe vytáhnou kudlu, rozřežou si obličeje a jeden toho druhýho zapíchne. Jo, tady fakt je všechno vyhnaný do maximálního extrému. A překvapivě to funguje a dává to celý nějaký smysl. Jo, ale fakt je tady hromada scén, kde já bych chtěl zastavit, kde bych si chtěl přečíst o těch postavách víc. Chtěl bych, aby mi ten příběh třeba nějak trošku budoval atmosféru, aby mi to zasadil do nějakého kontextu. Ne. Tady se jako všechno jede na plný plyn. Což už mě ke konci relativně otravovalo. Jo. V tom prvním albu to bylo takový jako netypický. Jsem říkal, aha, dobrý, tak tady to vyhrotil, tady to taky vyhrotil, aha, tady taky. A furt jsem teda váhal, jestli to myslí vážně nebo ne. Když takhle jede celý komiks, tak už vás to přestane šokovat. A furt nevím, co si o tom má myslet. Jako, není to úplně typický Chodorovský, pokud jste od něho nikdy nic nečetli, tak bych vás spíš doporučil sáhnout po nějaké té jeho klasice z mistrovských děl evropského komiksu. To je fakt takový jako hrozně zvláštní. A důvod, proč to za mě jako hlavně pořídit, tak je ta kresba Dongzhiho Liua, což je Číňan, který žije v Pekingu. Má výborný DeviantArt, kde se můžete pokochat jeho obrázky. A je to, jako kdybyste koukali občas na scény z filmu, ta kresba se snaží být jako maximálně realistická a ty středověký výjevy z bitev budou náramně. Tam prostě se někdy armáda jede, rytíři mají brnění, nosí praporce, tak klidně by to mohlo hnedka vyset na zdi. Ty kresby jsou nádherný, o to víc vás šokují, když tam pak přichází to explicitní násilí a řežou se tam ňadra a další takové věci, tak to vás jako dovede znepokojit. A ta kresba je prostě bomba, jo. Je to jako jeden z nejlíp nakreslených komiksů, který tady letos vyšel. A doufám, nebo tohle kreslíře rozhodně budu jako sledovat a chci od něho víc. Ale ten scénář, já fakt jako nevím, co si o něm má myslet. Dejte vědět, jak to na vás působilo. Jestli to berete jako, že Chodo fakt píše drsný historický příběh, nebo jestli to píše jako parodii, nebo jak to vlastně píše. Mě by to strašně zajímalo. A z těch dvou dílů to prostě nedokážu odhadnout. Každopádně máme tady dva Chodorovský, říkám, jeden ze začátku jeho kariéry, jeden z nedávné doby. Na to, že tohle psal v 80, tak je to jako starý prasák, co fakt jako nekrmí v parčíku holuby, ale brutálně jedná se svýma hrdinama. Oboje je dobrý, tohleto je fakt taková jako umělecká laskominka, u které si jako pošušňáte. Tohleto je takový... To je hrozně zvláštní, no. Oboje doporučuju každopádně. Oboje má svoje kouzlo. A budu se těšit zase příště a komiksu zdar.